Kombajny sklidily poslední lány obilí a oslava úrody, dožínky, které jsou spojeny s lidovou veselicí, mohou začít. Například ve Stonavě místní zemědělci slavili o víkendu. Je to poděkování za tu úrodu a těšení se. Já myslím, že letos můžeme poděkovat. Letos nám fakt ta příroda vyšla a je to vidět i na tom obilí. Nadprůměrná úroda obilovin se ale projevila v ceně výkupu, což zemědělce trápí. Už je to opravdu třetím rokem, kde je úroda nadprůměrná a tím se odráží i to, že ty ceny jsou velice nízké. Zemědělci většinou to řeší tak, že mají buď svoje sklady, anebo se to za každou cenu snaží prodat. Ve Stonavě si s nadúrodou a nízkými výkupními cenami poradili po svém. Zrno podrtili a zavakuovali. Všechno zrno, které tam je v těch vacích, zůstane pro bioplynovou stanici. Výkupní cena, která se nyní pohybuje kolem 2800 korun za tunu, ale vliv na zlevňování potravin s největší pravděpodobností mít nebude. Od loňské rekordní sklizně všichni věděli, že obilí je nadbytek a vidíte, ceny se za celý rok nepohnuly. Takže letošní rok to bude spíš ještě horší, že bude nadbytek, výkupní ceny jdou dolů, ale že by byl chleba nebo rohlíky nebo celkově pečivo levnější, k tomu nedojde. Požník se nyní zemědělci chystají na sklizeň kukuřice. I ta by letos podle odhadu měla být rekordní. Jiří Břeska, televize Polar, Karvinsko.